jsem ho neviděl vůbec, já pravě ho hledám. Výborně, vole. Robíš sám. No, kurva. Ale nerozumím, pustej. A půl se si nebyl ještě doma pro to máslo ani. To není možný, vole! Michale, dobře, Michale! No. No, zašlapej. Kurva, to nemyslíš vážně, výborně fáza! Oba dva, vole! Ale tam se úplně sami.